Na produkty a služby s ekoznačkou můžeme narazit doslova na každém kroku. Pro větší přehlednost jsme je zařadili do 7 skupin, které vám teď představíme. Do průmyslu spadají maziva a materiály pro zimní údržbu komunikací. Tisk a papír zastupují produkty jako papírové utěrky, reklamní letáky či papírové tašky z vašeho oblíbeného obchodu. Ano, i boty či textil, kterým se potahují třeba pohovky, mohou mít ekoznačku. V domácnosti a nábytku jsou zahrnuty i dveře, matrace nebo třeba elektronické displeje. Hobby Market zahrnuje mimo jiné k přírodě šetrné barvy a laky, krytiny či půdní substráty. Nejvíce kategorií zahrnuje skupina drogerie a kosmetika. Spadají sem zejména detergenty a kosmetické výrobky. A nakonec služby. Ty lze certifikovat dvě – turistické ubytování a úklid. Kompletní seznam najdete na specializovaném webu ekoznačka.cz.